Napadlo vás někdy, jak lidé v dnešním světě žijí bez ledniček? Amišové to dělají už po staletí a jejich metody vás možná překvapí. Od konzervování solí až po uzení zdokonalili způsoby uchovávání masa pomocí přírodních technik předávaných z generace na generaci bez elektřiny. Jaký je ale skutečný důvod tohoto nekonvenčního způsobu života? Je to víra, přežití nebo něco víc? Představte si, že byste dokázali skladovat potraviny bez závislosti na moderních technologiích a jejich stále rostoucích nákladech. Jak by to změnilo váš život a co se můžeme naučit z udržitelného přístupu Amišů? Zůstaňte s námi a objevte jejich tajné metody. Nezapomeňte se přihlásit k odběru pro více informací o udržitelném životě a praktikách. Amišové jsou jedinečná křesťanská skupina, jejíž způsob života má kořeny v anabaptistických vírách sahajících mnoho staletí zpět. Jsou známí svým jednoduchým oblečením, silnými komunitními vazbami a skromným životem. Řídí se souborem náboženských pravidel známých jako Ordnung, která usměrňují každý aspekt jejich každodenního života, včetně přístupu k technologiím a skladování potravin. Jejich rozhodnutí žít bez moderních vymožeností, jako je elektřina z veřejné sítě, není odmítáním pokroku, ale snahou chránit své duchovní hodnoty. Omezení technologií pomáhá Amišům udržovat pokoru, oddělení od světských vlivů a praktickou komunitní nezávislost. Kvůli těmto zásadám Amišové nepoužívají běžné chlazení, ale spoléhají se na přírodní metody předávané z generace na generaci k uchovávání masa a dalších rychle se kazících potravin. Patří sem techniky jako konzervování solí, uzení, sušení na vzduchu, ukládání do sádla a tradiční zavařování, které jim umožňují uchovávat potraviny bezpečně bez elektřiny. Tyto metody nejsou jen zastaralé, jsou osvědčené, spolehlivé a efektivní z hlediska využití zdrojů. Článek z roku 2020 potvrzuje, že tyto postupy jsou stále velmi účinné, zejména v komunitách, které si cení soběstačnosti. To Amiše odlišuje a je to součást jejich záměrného životního stylu, kde se i konzervování potravin stává duchovní i praktickou disciplínou. Odmítáním moderního chlazení přijímají systém, který podporuje odolnost, udržitelnost a propojení s půdou, hodnoty, které jsou v dnešním nejistém světě stále důležitější. Odmítání moderního chlazení u Amišů není jen otázkou preference, ale je hluboce zakořeněno v jejich náboženských přesvědčeních a komunitních hodnotách. Vedení svým souborem životních pravidel se Amišové záměrně vyhýbají připojení k veřejné elektrické síti. Jejich obavy se netýkají samotné technologie, ale individualismu, marnivosti a závislosti, které může přinášet. Používání elektřiny je považováno za potenciální hrozbu pro rodinnou jednotu, pokoru a oddělení od vnějšího světa. Bez přístupu k lednicím nebo mrazákům se amišské komunity spoléhají na kombinaci ručních, přírodních a off-grid řešení pro uchovávání masa a rychle se kazících potravin. Patří sem používání chladicích beden chlazených velkými bloky ledu, které se často získávají v zimě a skladují v izolovaných ledovnách. Některé rodiny používají lednice na propan nebo plynové chladiče, které poskytují chlazení bez nutnosti elektřiny. Jiní zůstávají u tradičních metod, jako je uzení, zavařování a solení, které jsou všechny účinné pro dlouhodobé uchovávání. Jejich přístup odráží širší filozofii soběstačnosti a ohleduplnosti k životnímu prostředí. Podle příruček o konzervování potravin zůstávají mnohé z těchto tradičních metod při správném použití bezpečné a účinné i podle dnešních standardů. V době rostoucích nákladů na energii a zvyšujícího se zájmu o udržitelný životní styl nabízí příklad Amišů cenné lekce. Jejich způsob života se může zdát zastaralý, ale i v moderním světě nadále funguje efektivně, aniž by potřeboval jedinou elektrickou zásuvku. Mezi nejspolehlivější metody, které Amišové používají ke konzervaci masa, patří solení, praktika stará tisíce let. Tato metoda se opírá o přirozenou konzervační sílu soli, která potlačuje růst bakterií tím, že odstraňuje vlhkost, klíčový faktor kažení. Amišové obvykle kombinují sůl, hnědý cukr a mleté koření, aby vytvořili konzervační směs, která se štědře nanáší na kusy masa. Ty se poté ukládají do dřevěných sudů nebo kameninových nádob, kde zůstávají nedotčeny po několik týdnů. Během této doby sůl pomalu proniká do masa, mění jeho strukturu i chuť a zároveň ho činí stabilním pro skladování. Jakmile je proces konzervace dokončen, maso se uchovává na suchých a chladných místech, jako jsou spíže, sklepy na kořenovou zeleninu nebo udírny, kde může vydržet celé měsíce bez chlazení.
Na rozdíl od moderních konzervantů, které často spoléhají na chemické látky, je solení zcela přírodní a odpovídá amišské životní filozofii. Podle ministerstva zemědělství bylo solení jednou z nejrozšířenějších metod konzervace před vynálezem chlazení na konci 19. století a při správných podmínkách zůstává účinné i dnes. Správně konzervované maso by mělo být skladováno při teplotách pod 50 stupňů Fahrenheita, aby byla zachována bezpečnost a kvalita. Tato metoda nejen udržuje potraviny poživatelné, ale také zlepšuje jejich chuť, což z ní činí oblíbenou volbu jak v amišských komunitách, tak i v moderním hnutí homesteadingu. Uzení je dalším základním kamenem tradiční amišské konzervace masa a nabízí silnou kombinaci zvýraznění chuti a antibakteriální ochrany. Tato starobylá metoda funguje tak, že je maso vystaveno kouři z pomalu hořícího tvrdého dřeva, což mu dodává hlubokou kouřovou chuť a zároveň pomáhá odstraňovat vlhkost, jednu z hlavních příčin kažení. Amišové používají jak studené, tak teplé uzení, přičemž každá technika slouží jinému účelu. Studené uzení je pomalý proces, který může trvat od několika dní až po týdny. Během nichž je maso uzeno při nízkých teplotách přibližně 90 stupňů Fahrenheita, 38 stupňů Celsia, což mu umožňuje vysychat bez tepelné úpravy. Teplé uzení naopak probíhá při vyšších teplotách, které maso zároveň vaří i konzervují, takže kirje je ihned připravené ke konzumaci. Aby tyto techniky mohly uplatňovat v praxi, staví si amišské rodiny vlastní udírny, obvykle v blízkosti svých domovů nebo stodol. Tyto stavby jsou zpravidla vytápěny tvrdým dřevem, jako je ořechovec, dub nebo jabloň, které dodávají masu charakteristickou vůni a chuť. Podle studií je uzení masa dostatečné a účinné při zpomalování růstu bakterií a prodlužování trvanlivosti, zejména pokud je kombinováno s dalšími metodami, jako je solení nebo skladování v chladu. Výzkum rovněž zdůrazňuje, že správné uzení, následované bezpečnou manipulací a skladováním, může vést k masu, které zůstane poživatelné po celé týdny či dokonce měsíce bez chlazení. Zavařování hraje v uchovávání masa u Amišů klíčovou roli a poskytuje spolehlivou metodu, která rodinám umožňuje bezpečně skladovat potraviny po celý rok. Aniž by se spoléhali na elektrické sporáky či moderní zařízení, používají Amišové kamna na dřevo nebo propanové hořáky k ohřevu tlakových zavařovacích hrnců nebo nádob pro zavařování ve vodní lázni v závislosti na druhu potraviny. Pokud jde o maso, řídí se postupem, který zahrnuje úplné uvaření masa. Jeho vložení do sterilizovaných skleněných sklenic, uzavření vzduchotěsnými víčky a následné zpracování sklenic při vysokých teplotách, aby se zničily bakterie. Tato technika je mimořádně účinná, protože vytváří vakuum, které zabraňuje pronikání vzduchu a vlhkosti do sklenic a zastavuje růst bakterií, jež mohou způsobit i botulismus. Po uzavření a vychladnutí se sklenice ukládají do sklepů na kořenovou zeleninu nebo do chladných spíží, kde mohou zůstat bezpečné a poživatelné až 1 rok nebo dokonce déle, v závislosti na podmínkách skladování. Podle National Center for Home Food Preservation je tlakové zavařování jedinou bezpečnou metodou pro uchovávání potravin s nízkou kyselostí, jako je maso. Tato metoda nejen podporuje bezpečnost potravin, ale také odpovídá amišské filozofii soběstačnosti a snižování plýtvání. Než se chlazení stalo běžným, bylo ukládání masa do sádla. Známé také jako potted meat, rozšířenou a účinnou metodou konzervace. Tato tradiční technika, která se praktikuje dodnes, spočívá v těsném uložení uvařeného masa do sklenic nebo nádob a následném zalití silnou vrstvou rozpuštěného sádla. Jak tuk chladne a tuhne, vytváří vzduchotěsnou bariéru, která izoluje maso od kyslíku a bakterií. Tato metoda funguje podobně jako moderní vakuové balení, ale bez potřeby elektřiny nebo plastů. Amišové prospívají díky tradici. Možná bychom to měli zkusit také. Napište komentář níže a dejte nám vědět, zda byste byli ochotni tyto metody vyzkoušet ve svém vlastním životě. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a kliknout na zvoneček pro více tipů o udržitelném životním stylu.